srdíčko. Kam jedeme? Orient. Orient Express. Orient Express. A kdo nás... Kdo tam na nás čeká? Čurákem želnatým, jo? Ne, kdo tam na nás čeká na hoře? Níček. Níček. Tady kam zaspěcháte. Trošku zaspěcháváme. Co máš tam celové video? Jo. To je super. To je všechno, všechno co nám řeknete dneska. Jo. Tak my jedem, bole. Už je to větná. Sějte Tatranky.